několik myšlenek k názvu Otec, Bůh Otec. Já bych začal prakticky od něčeho, co vidíme, a mnozí lidé to také dělají. To, co vidí lidé všichni zde v našem prostoru, nebo aspoň někteří, vidí nebo znají ten pojem, že někdo se křižuje. A ten kříž má svoji symboliku, základní symbolika západního kříže je od hora dolů a od leva napravo. Je to zajímavá symbolika, možná se k ní ještě vrátím. A přitom obyčejně se říká jednoduchá věta ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. A ti, kteří mají určité znalosti náboženské, tak ví, že toto není ve jménu nějakého pozemského otce nebo obyčejného syna. Máme tolik synů, chlapců, kteří běhají po světě, ať už jsou malí nebo větší. A není to ve jménu jakéhosi abstraktního pojmu, to znamená pojmu, který nemá žádný podklad reálně, skutečný, hmotný. Ale je to Duch Svatý. Kdybych měl odpovědět na otázku, kdo je to Bůh, nebo by někdo se zeptal, co je to Bůh. Ale u nás je aspoň taková situace, můžeme říct, že většinou už lidé chápou, že my mluvíme o Bohu jako o osobě. Nikoliv jako o něčem, ale o někom. Konečně i toho si všimněme, že křesťané a ti, kteří znají tato slova nebo tuto krátkou modlitbu, mluví ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. A kdybych měl odpovědět v nějaké zkratce, kdo jsou tyto tři božské osoby, to už používám za terminu, který je třeba vysvětlit, dohromady tvoří tyto osoby trojici, jeden celek. Tak myslím, nejlepší odpověď je věta z písma svatého Bůh je láska, to je z listu svatého Jana. A kdo zůstává v lásce, zůstává v Bohu a Bůh zůstává v něm. A kdybychom pod tímto zorným úhlem nebo ve světle této věty měli provést jakési rozlišení mezi pojmem Otec, Syn a Duch Svatý, tak ta láska je společná. My říkáme, to je jedna podstata, která je společná všem třem osobám. Mohl bych použít přirovnání. Máme před sebou tři lidi. Každý ten člověk má něco, co je činí člověkem. To je přirozenost lidská. Tedy ta přirozenost tří osob, i když je odlišná, je přece jenom stejná co do své existence a vůbec své hodnoty vnitřní. A kdybych takto měl z tohoto hlediska rozlišit základ, to je lásku, a použít třech výrazů, tak snad by, to je ovšem pokus přirovnání, to není nějaké dogma, v tom smyslu, jako, že právě tak se to může říct,
bi rekel otec, je láska tvůrčí. Syn je láska obětující se. A Duch svatý je láska, která spojuje. A nyní pojem tvůrčí lásky je nám přístupný. Ovšem, když mluvíme o Bohu Otci, třeba toto chápat jako nejvyšší láska, absolutní, takřka nevypověditelná, která něco tvoří, ale je to úžasná síla, která se nedá žádným výrazem plně vyjádřit. Ale pojem tvůrčí lásku známe. Například, já někoho mám rád, napíšu dopis. Já jsem napsal, já jsem vytvořil ten dopis, ten zde nebyl. Byl zde tedy ten list, ten papír, na který píši, ale to, co jsem napsal, to je jedinečné, to je tvůrčí, to je něco, co já jsem zde vytvořil. To zde nebylo. Zde byla moje schopnost, zde je adresát, zde je něco, co píšu, ale toto je něco nového. Nyní tuto sílu umocněme na nejvyšší stupeň, skoro bych řekl, tvůrčí láska na nekonečno, a tím se trošku tak blížíme k pojmu Bůh Otec.